Druhý prázdninový měsíc nabízí řadu kulturních i sportovních akcí, které můžete navštívit. Ve dnech 18. až 20. srpna probíhá na Hradeckém letišti největší hiphopový festival ve střední Evropě. V roce 2016 oslaví Hip Hop Camp 15 let a jako každý rok se můžete těšit na to nejlepší ze světové a také československé hiphopové scény. 27. srpna si nenechte ujít tradiční akci nábřeží paromilů. Na obou březích Labe bude k vidění velké množství strojů poháněných silou páry. Dobrovolní hasiči z blízkého i dalekého okolí se přijedou pochlubit nablízkanými starými stříkačkami. Bude se na co koukat a připraven je i bohatý doprovodný program. Desátý ročník třídenních závodů v parkurovém skákání Grand Prix města Hradec Králové se koná 26. až 28. srpna v areálu Hradeckého jezdeckého klubu. Těšit se můžete na soutěže v kategorii dětí, juniorů, mladých jezdců i seniorů.